Tak ty to pusí. Stejná otázka. <laughs> jednou to doladíme, jednou to bude jako po másle. Tak jdem, jo. Mm -hmm. Dobré ráno, dobrý večer, dobré odpoledne, dobré kdykoliv nás posloucháte. Vítám vás o nového dílu do duší. Dobrý den. Dobrý den. My jsme dneska udělali takovou speciální věc, že jsme se vás zeptali, jestli byste na nás měli nějaké otázky a slíbili jsme vám, že vám ty otázky zodpovíme. Překvapilo nás, jak jsou ty otázky krásný, viď? No já bych chtěl říct, že jsem mi nepřečet všechny ještě a takže bych chtěl mít jako právo, na který možná neodpovědět, protože nevím, co tam bude. Ty nemáš právo neodpovědět, protože si slíbil, že odpovíš na všechny. A mně se zase vybije mobil jako vždycky, Matejáš mě zabije, protože já mám neustále na mobilu 5% baterky a nejsem schopná si ho nikdy nabít, takže... Víš, když se ti vybije telefon, tak se nedostaneme k otázkám. No právě. Tak to budeme řešit, když se tam pustíme záchod. Tak já asi těch otázek přišlo tolik, což mě překvapilo, že si myslím, že bychom měli co nejdřív začít, protože jinak to bude zase dlouhý jak týden. A to je taky, to mě napadá, že spousta lidí mi píše, že jsou hrozně rádi, že to je tak strašně dlouhý a my jsme vám chtěli osvětlit, že my se od začátku, od prvního podcastu snažíme, aby to nemělo díl jak 20 minut. Ještě se nám že nepodařilo, aby to bylo skoro pod hodinu. ne? Tenhle díl nazveme uh, Otázky Terezy Ramba. Otázky a odpovědi, tady z Ramba. Ne, to díl nazveme rychlá čtvrthodinovka, protože to stihneme do 20 minut. <laughs> Nemyslím si, že, ne, ale zkusíme. A teď řekni mi, mám odpovídat na úplně všechny otázky, nebo to budeme trošku probírat? No já nevím, tak čtí a uvidíme, co tam bude. Dobře. Takže, cvičíte? Ale, jo, dobrý. Já jsem to... se ale, že budeš říkat asi... Že říkat jména těch lidí, kteří se zeptali. Jak no, to, asi to jsem nad tím přemýšlela. Nemám to říkat. Jo? Tak a já všiknu, promiň. Čekni si féteru. Hlavně, že neprdíš. Terezo. <laughs> tak to bychom měli začít asi znovu, <laughs> tak začni první otázku. Takže mám, tak ty už jsi tak cvičený, že to vyhuže i tohle jedno. První otázka. Cvičíte, vypadáte oba skvěle. Oba a potící se uh, Můžu odpovědět? Můžeš. Uh, ano, Tereza cvičí každý den 8 hodin v kuse. <laughs> neuvěřitelný trénink. Ty jsi nespravedlivý. Já teď náhodou stepuju kvůli medě. Už asi a... měsíc v kuse stepuju a to je náročný. Je, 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 podle mě vlastně moc necvičíme. Jako, že tak vlastně... ty cvičíš, když trénuješ furt. No to jo, ale jakože doma, že cvičíme v rámci naší profese. Ty stra chodila vlastně před Takhle se mnou cvičíš ty. <laughs> <laughs> no počkej, já jsem před těhotenstvím chodila, rok a půl dělala diebox. Rok a půl? Tak znáš mě s těma časem, tak jak dlouho. <laughs> Nevím, ale dlouho jsem dělala tai box a to mi šlo, to uznej. Podle mě můj trenér Míra už mě vyhlíží, doufám. tělo tělocviční Míro, jestli to slyšíš, tak já jednoho dne zase přijdu, ale bude to asi, až začnu trochu spát. Až se spravím potom, po tajtom zážitku. Ale Matyáš cvičí uh, každý den normálně, když jsi v normálním režimu. Tak to je moje práce, cvičit. <laughs> <laughs> Takhle, Matyášova práce je prostě vypadat sakra dobře. To ne, ale u mě... teďka jsem třeba začal po dlouhý době cvičit a bolí mě. A brečí, všechno. každý den brečí, že ho bolí břešní svaly. Já nemůžu se ani přiknout pořádně. <laughs> Nemůžeš si přiknout, a stěžuješ si, což u tebe je velice nezvyklý, protože tebe většinou nic nebolí, viď? A teď no, ti bolí všechno, víš. protože jsi měla tři měsíce pauzu. To je tvrdá práce, co máš, ten tvůj chlebíček. Je to strašně těžký. Já jsem jenom k tomu chtěla říct, že jo, a děkujeme za kompliment, teda slečně Aně, to může říct aspoň jméno, můžu říct, tak děkujeme za kompliment slečně Aně, ale já chci jenom říct, že opravdu se hodlám do tělocvičny vrátit a já jsem cvičila co život. Já jsem každé do éteru a lidi si to budou pamatovat, už to nemůžu vycouvat. No, já doufám, že si to budu pamatovat, že mě to bude taky donutit, ale. Já se na to strašně těším, protože potom tom boxu víte, přijdete dobu takový vyčerstvený a takový, ono, když jako hodinu a půl mlátíte do pytle, tak pak člověk vlastně moc nepotřebuje konflikt. Možná proto ty jsi tak klidný. Mě teď pobavilo, já jsem si na zkoušce, ne, promiň, řekni to, tak to řekni. Že to bude dlouhý díl. Ne, to bude právě 20 minutovka. Víš co, my máme výhodu, to je jako s tím Instagramem, že my vlastně tím, jak to jak to nikdo neplatí nebo nikdo nám neříká zatím, teda samozřejmě, že jo, my, ty sponzory vítáme, ale jak zatím to, tak my si tady můžeme vlastně opravdu mluvit, jak dlouho chceme a o čem chceme. No, to máš pravdu. a <laughs> se koukáš na hodinky. My Nechomá. jsme dneska stávali hodně brzo, takže to možná bude takový pomalejší, ale trochu pomalosti do toho éteru taky neuškodí. Chtěla jsem říct, že jsem říkala kamarádce, že mi jde teď asi převčírem u mužů hlavně o... O vzhled o intelekt. A ona se mi vysmála a říkala, a proto jsi vzala Matyho. Jo, teď nevím, jestli je to. To je hrozná no, Chci ti říct, lásko, že ty máš neskutečnou kombinaci toho, že výborně vypadáš a ještě jsi sakra chytrej. Wow. wow. Takže děkujeme slečně Ani. Tak já to posunu dál. Dobrý, tak v šest minut první otázka, tak na to, že jich asi 400. Jste nejlepší, kolik chcete mít dětí? <laughs> Jo, a my jsme ještě slíbili, že odpovíme opravdu upřímně, takže se z toho nesmíme nějak vykrucovat a nějak tady lhát, takže věřte nám, že odpovídáme co nejupřímněji můžeme a ten každý kontroluje toho druhýho, že jo? My jsme takový gestapáci na sebe. A tak jak to uděláme? Odpovíme na jednou? Jo, tak jo. Takže ti tři, dva, jedna teď. Dobře, tak. A řekneme jako to číslo. Číslo, no. Dobře. Jo. Tak tři, dva, jedna, dva. Pět. Cože? <laughs> pět, Terezo? Tak ty chceš mít dvě děti, ty Dobře, ne, Možná bík... tři, možná tři bych zvládnu. Ale pět? Ne, já jsem chtěla mít pět dětí, ale já bych klidně byla těhotná. Já jsem viděla, že řekneš pět. Jak jsi to viděl? Já, já jsem věděla, že řekneš tři. dva. Já jsem věděla, že řekneš dva. Ale uh, já, si ne, já bych, já si umím představit to těhotenství. Já jsem měla opravdu nádherný těhotenství, jak spousta hm, žen to nemá. Tak já jsem fakt do poslední chvíle běhala na vinici a točila jsem bobule trojku, který půjdu teď do kin. Tři Bobule. A tři Bobule, přesně tak. Tři Bobule. Já jsem byla takový skoro tři Bobule. Já jsem byla dvě Kdyby Bobule. Když někdo chtěl vidět moji ženu, tak jezdí často na autobusech žlutých. <laughs> Matyáš má celoživotní problém s plagáty českých filmů. To však neznamená, že tři Bobule nebude skvělý film. Amen. <laughs> ale mm, jdou brzo do kina, nevím kdy, protože jsem z matkář, ale velice brzo, takže se můžete podívat, ale e, těhotenství bylo skvělý a mít miminko je taky skvělý, ale ten porod, to je pro mě, to si neumím představit, já, že ty taky ne, ty jsi s tebe v No jako za, zažít to ještě čtyřikrát. Jo, <laughs> já si to neumím představit zatím ani jednou. Mama furt říká, že to přejde, ale to je, já, bych, já bych to mohla A tak každý odnosit. porod je jiný, že jo? Takže... Ne, tomu už nevěřím nikomu. Já jsem věřila, že budu mít úžasný hypnoporod. <laughs> myslela jsi na rozkvetající růži? <laughs> já jsem myslela na rozkvetající růži, ale ty trny, ty trny. Mm, ale chtěla jsem říct, že kdybych já to nosila, ty miminka, a pak bych si je rovnou po a to by zase, to by nešlo, to by taky nebylo. <laughs> Dobře, takže nevíme. Takže uvidíme časem, ale asi to neplánujeme, ne? Ne, neplánujeme. No, ty, máš, ty, si, ty máš ve všem plán, nemá ne, já nemám ne, já no, taky, tom, V tomhle plán nemám. Já taky ne. Pojďme to nechat osud. Ještě bych chvilku počkal. Zase. Já bych řekla, čím víc, tím líp. <laughs> Máte až má úžasný genofond, je třeba toho využít. <laughs> um, jak jste se poznali? A my jsme to říkali v podcastu s Dášou, ne? Byli jsme seznámeni na premiéře na premiéře hry Divadelní Fénix. Ne, nebyli jsme. A jsme byli Drahý, seznámili jsme se na přechodě. Ne, to už jsme se znali. Ne, ale tam si, tam mě pozval na tu zmrzlinu, ale, to ale... máme fakt, se musíme sjednotit tady v té historii. Ale první kontakt. Ty jsi mě pozval, na... já jsem jela za Svěrákem, za Janem Svěrákem. No to ano, ale počkej, před tím, půl roku předtím jsme se potkali, byli jsme seznámeni Eliškou Křenkovou. Já jsem zašarmil. Ne, ty jsi strašně koktál. A já jsem si říkala, Ježíš, co to je za člověka, tady je strašně, proč mě, proč normálně si nepopovídá. A... A Povíleli jsi... jsme se asi dvě minuty na baru. No a já jsem šla pak domů. Jo. Pak protože jsme... jsem byla zklamaná, že? Protože já jsem řekla Elišce, že uh, takhle bych si přála, aby vypadal můj manžel. Eliška za tebou šla, přitáhla tě a pro mě to bylo hrozný zklamání. No, pro mě taky to bylo <laughs> Jako, já jsem se v tu dobu vrátil ze Sri Lanky a jsem taky plný energie. Ty jsi měl ty korálky nádherný. No. To, bylo, to bylo naštěstí. On totiž Matyáš se trochu těma podcastama rozmluvil, ale on opravdu v životě moc nemluví. Takže... <laughs> já se snažím, fakt se snažím. A snaží se a děti se hrozně dobře. Ale... No a pak jsme se potkávali náhodou na různých pak místech. Tak jsme se potká... Ty tvrdí, že jsme se potkali, kdy já se to nepamatuju. No, tak možná jsme si všimli jenom já. <laughs> já, jsem si pot... já jsem tě potkala v noně. A tam jsem no. měla znova taky blbou náladu. Takže jsem šla taky hned domů. Já totiž nemám moc ráda ty večírky, takže vždycky jdu prostě v 9.30 domů. No. no a asi po půl roce jsme se potkali na přechodu na Vítoni. A já jo. jsem Terezu potka potkal, pozval, potkal a pozval na zmrzku. Matyáš řekl ahoj a zastavil se v půlce přechodu. A... Jo, ale mě přijela tramvaj. Jo a... Já jsem a říkal si, co jdu dělat a já jsem ti říkala, že si jdu dát tady do té, tý... tam je taková zmrzlinárna, tam, kde jsme se potkali, takže místo oběda si jdu dát zmrzku, což je moje specialita. A ty si říkal, mohu tě na ní pozvat. <laughs> <laughs> a pak to v týpek, a jsem chtěl dělat vtípek, že se dám voříškou. A to jsi ale neudělal. pak bylo ale dost ještě vtípku a teď by mě pobavil. No tak já nevím, jestli je to dostatečný k tomu, jak jsme se posunuli. Já myslím, že jo, ne. Jo. Nebo... Tak jako každý jsme řekli jinou variantu, ale já jsem tě poznala na přechodu prostě. A to je moje poslední slovo. ty jsi mě nepamatovala, jo, z toho. Ale já se si tě pamatovala, ale tam, ne, my jsme řekli nejzásadnější věc, že my jsme na tom přechodu stáli asi 45 minut. Já jsem pořád mluvila ty jsi celou dobu mlčel. Já jsem poslouchal. Hmm. A já jsem, já jsem měla úplně hroznou hoňku, protože jsem furt se snažila vyplnit to ticho mluvením a tak to je pozbytek maďarství. Tak, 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 jsme se poznali a pak já jsem Terezu naháněl a ona mě ignorovala. Jo, tak to vám řeknu, jak mě naháněl. Matyášovo nahánění je velice vtipná věc, protože já jsem šla v poutní cestu Santiago de Compostela a Matyáš mi tam napsal, jak je. Zprávu, kde bylo napsáno, jak je. A já jsem mu napsala zprávu přes asi 20 zpráv. A já to řeknu znovu, nechtěl jsem rušit na pouční ne, cestě. ale v té zprávě bylo něco typu kvasíme noha, je to naprosto strašný, Ten den jsem se nemohla hejbat, nevím, co mám dělat, bla, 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 bla. A Matyáš mi na to napsal, OK, až se vrátíš, ozvi se. A? Neozvala se? No, protože samozřejmě jsem se neozvala, protože jsem si to představovala jinak, že jo? <laughs> tu tvůj odpověď. A říkala jsem si, co je tohle za kluka a podívejte. Podívejte na moje, no, podívejte se do mý do postele, kdo tam pinká. <laughs> tak já jdu dál. No, pokračuj. A teď, ale ti, ti lidé, kteří už slyšeli ten podcast s Dášou, tak to měli po druhý, ale prostě museli jsme paní Báře odpovědět, protože, nebo slečně Báře, protože jsme to slíbili. Krásný podvečer, jaký knižní příběh byste si spolu chtěli prožít? Oh! A sakra. Já vím třeba, nemůžeš říct třeba a pusík nebo čtyř lístek. Co jsi ještě četla? Lví král. Lvý král. Uh, já bych si s tebou určitě nechtěla prožít žádný drama. Já bych si s tebou chtěla prožít nějaký strašně nudný, prostě hrozně nudný román, kde se ty dva potkají šíleně se zamilují a celý život jsou spolu šťastní. Jak to jsou nějaký pohádky, ne? No, Třeba. Jo, já budu princezna Anna. Konečně. Ale ty ne, ale musíš být ten A Ale já jsem tě říct třeba šrek, nemoc, Ne. Já si, já bych určitě nechtěla s tebou prožít žádný intelektuální drama. Rozhodně ne. Ale já mám já mám takovou vizi. To mám můžu to říct, můžu to říct o té vizi? V tom modrém světě nebo ne? Jak jsou Můžeš tam místo říct, nebe kdy chceš? kruhy. Nevím, jestli to není moc osobní, možná je to moc osobní. No mám prostě takovou vizi, že my se známe asi z více životů už s Matyášem a myslím, že jsme z toho leda, z co prožili. Uh, takže a myslím si, že mám, mám takovou prostě představu, kam asi míříme, co, co je ten cíl jako v té totální harmonii a tam se už strašně těším. Aha, Ale... děkuju. <laughs> Za co děkuji. Že už vím, kam míříme. <laughs> jo, je to tam hrozně dobrý. Bude se ti tam líbit, nebo líbí se ti tam v, v paralelním světě. Bude i díl s Jirkou Márlem? Rozhodně bude. Ano. Naposledy, když tady Jiří byl, ležel uh, u nás na podlaze v kuchyni, jako leží vždycky a hrál si se sluncem, tak házel solidní vtípky. Říkal jsem si, že to bude divoký, divoký díl, ale nějak jsme se vůbec nedokázali skonsolidovat a přesunout se sem, viď? O čem myslíš, že bude díl s Jirkou Mádlem? Na O čem si myslíš, že bude díl s Jirkou Mádlem ty? já nevím, já Jirku moc neznám. Ty kecko. Jo, to až bude díl s Jirkou Mádlem, tak se pánové pobavíte to konečně. Vy ženy, vy se nepobavíte, my tady budeme trpět. Ale o čem se pánové baví, to se vám, to se vám bude líbit, to si necháme jako tajemství. Co byl pro váš vztah nejvíc krizový moment a jak jste to zvládli? No, já si teďka takhle narychle vybavím dva krizové momenty mm -hmm. a jeden byl Silvester, jestli si pamatuješ, v Holešovicích, a druhý mm -hmm. Vietnam. Mně napadly úplně jiný krizový momenty, mně napadly spíš takový jako, mně napadlo Peru. Peru, jak jsi měl Aha. tu... Um... Mm. To, byl, to byl úplně jiný krizový moment, no. Tak to byl takový, to jsem se fakt o tebe bála. Já to rozvedu, asi to rozvedu, ne? Takhle, chcete vědět, oni nám vlastně neodpovědí, co? Ne, ty tady, já ráda bych, abys měl telefon, ale až ještě odce v těch podcastech tak neorientuje, víte. A krizový momenty v našem vztahu byly rozně na začátku, když jsme se nějak sledili. Což si myslím, že má úplně každý. to jsou takový ty vztahové věci, že než toho člověka poznáte, tak já mám právě pocit, že teď je taková doba, že strašně často to ty lidi vzdají, to Než pravda. se vlastně dostanou do té harmonie. Je pravda, že my jsme to nevzdali. A já si myslím, že my třeba taky, já, já bych to dneska chtěla vyvrátit, protože ten Instagram je strašně takový liživý médium, kde všichni vlastně vypadají, že jsou hrozně šťastní, a pak si to člověk tím listuje a vlastně chytají depku. Mně se často stane, že mi třeba ty maminky píšou, já mám depresi, protože nemám takového manžela jako vy, ale vlastně vůbec nevědí, jakýho já mám manžela, že jo? co to, že teda skvělýho, to je pravda, ale hm, mohlo by to být třeba jinak, ale um, že mám pocit, že strašně často se stává, že i moje kamarádky mi třeba říkají někoho potkají, a, nebo i naši kamarádi a říkají, no už jsme týden a prostě to není ono, protože ona dělá tohle a tohle. A to prostě za týden nemůžete poznat, jestli ten člověk je ten jaký? pravý nebo ne? Nebo takhle, můžete to poznat, ale můžete si to i třeba potvrdit párkrát. Že jo? Myslím si, že je dobrý počkat a, a když nejste samozřejmě zamilovaný, tak ne, ale my rozhodně nejsme odborníci na vztahy, prosím vás. Jo. <laughs> ale jinak rozhodně jakoby krizový moment byl v Peru, co se týče jako zdraví nějakého. V Peru byl dvakrát. Peru nás překvapilo. Peru nás <laughs> překvapilo. Ne, tak my jsme byli zvyklí cestovat a měli jsme velký plán na to Peru. A pak jsme, pak já jsem měla, tak... já jsem cítila, že jsem v naději, jak si říká, v naději, to je hezký. Ne ještě v očekávání, ale v naději. Takže jsme, si, jsme se trošku stáhli, ne teda moc, protože nakonec jsme v podstatě tam, kde jsme chtěli. To, co jsme chtěli vidět, tak to jsme viděli. A kromě toho pralesa vlastně jsme. No, já bych to viděl na peru ještě jednou, protože jsme to pro mě nestihli úplně všechno. No, nestihli jsme to. Ale já, myslím si, že bychom to nestihli ani, no prostě měli jsme tam strašně moc různých problémů, hlavně střevní problémy. <laughs> to je opravdu hodně otevřený podcast. Beru jsme se hodně zblížili, ano. Tam, jsme se, tam myslím, že už se nikdy víc nezblížíme, já to doufám teda. Ne, já jsem měla, um, já jsem se bála dvakrát o svůj život a nebo takhle, potažmovo slunce život a jednou o tvůj hodně. Když jsme byli někde v pět tis, přes pět tisíc metrů nad mořem jsme byli a Matyáš dostal výškovou nemoc, protože chci říct, že právě já a slunce jsme nikdy nedostali výškovou nemoc. Tak chci říct, že mi nic nebylo, že mi jenom trochu bolela hlava. Takhle, jo. Takže byl na dechacím přístroji. Nemohl tři dny chodit, mluvit, bylo to fakt strašný. Ale a... ten den jsem vymyslel nový projekt do divadla. To si pamatuju. Grandiozní? Ano. Fakt? Tak to vidíš, to ani nevím. To si vymyslel někde u toho Condor Nest? No, když jsem ležel v posteli a strašně bolela hlava, nemohl jsem spát, říkal jsem si, co to je. Protože ta vejšková nemoc je vlastně, co to je, Vysvětli to, co to je. To no, chybí ti kyslík. No, mě chyběl kyslík. Takže může... ti může prasknout mozek. Ne, to ne, to ne. <laughs> <laughs> to není zase tak hrozně, bo možná, když chceš nějakého roleze, když do nějakých 8000, tisíc, tak možná jo, ale ne mozek. Tam nezáleží na té vejšce, podle to před, mě, jak je to, vysoko, to před, ne, ale dalo... i jak rychle to překonáš. No, no, přesně tak. No a někdo se aklimatizuje rychlejší, někdo pomalejší. jsem se aklimatizoval pomalejší. No, ale tam to, co můžete udělat, je postupně toho člověka svést níž. A tam se nám stala hodně vtipná historka. Já jsem byla, já mám něco po matce svojí, myslím, co je taková povaha, že i když je nejhůř, tak vlastně já se hrozně zapnu a nějak se snažím jako vlastně fungovat. A já nechápu, co mě to popadlo, ale vlastně jsem si říkala, Ježíši Kriste, tak já tady mám tady ty svoje nějaký problémy, které se mi moc nechce rozmazávat úplně. Do toho jsem se teda byla v té v v naději, do toho Mateáš e, chytil tady tu výškovou nemoc, která prostě ještě večer mi tvrdil, když už bylo vidět, že jí má a mají hodně, tak prostě tvrdil, že se na ty kondory pojedeme podívat, takže jsme vyjeli ještě vej, s čím jsme ho totálně dodělali. A já už jsem věděla, že se s ním nemůžu vůbec bavit, že ho musím své sníž, že tebe musím své sníž. A když jsme nastoupili do toho auta a ty si pochopil, že to teda odřídím, což bylo šílný, protože já jsem ještě neuměla moc řídit. A, na klobou dolů. A bylo to v horách a byla tam šílená mlha, nebylo vidět na krok a prostě byla tam hrozná zima. No, klidně mluv. No já vlastně si toho moc nepamatuju z té cesty dolů. Já jsem no, protože řekom... ty jsi omdlel. Nebo omdlel jsi omdlel se. na ne, se A... Já jsem prostě seděl na Zraj a odpočíval ne, jsem. Byl, úplně, byl úplně, v hajzlu. <laughs> Nezlobte se i prostor, že jsem použila slovo hajzlu, ale prostě mu, prostě mu odumíral mozek. <laughs> no, možná nejsem zase tak skvělý manžel, no. Jsi <laughs> skvělý manžel. To, ne, to neznamená, že výšková nemoc to na to máš plný právo, byl jsi vysoko, ale co se stalo bylo, že já jsem teda řídila těma horama, v podstatě jenom serpentínama, kde tam v tom Peru prostě ty silnice jsou v takovém stavu, jakým jsou. Takže jsem si uh, říkala, že nevím, jestli to přežijeme. Do toho jsem musela teda ještě kvůli sobě furt stavět a do toho vlastně mm, tam tam, jak to bylo, tam nějak hrozně dlouho nic nebylo, žádný jako benzín a tak. A já jsem měla strašně pomalu, protože jsem se bála. A tu cestu, která měla trvat 7 hodin, jsem řídila asi 7 10 hodin, hodin. Ne, 10 hodin. 10 hodin, 10 hodin. <laughs> tak jak dlouho? Dávaj, tak teda, to řekli. Jeli jsme asi 4 hodiny. <laughs> No to jsme teda nejeli čtyři hodiny, to to maximálně tak se podívej hodin. do mých no, denníků. No, no, jeli tak, jsme já. sedm hodin určitě. Ale tak denníky si psala za ty. To, Ne, ale dobře, ale tak no, podívej no, apu, se tak podívej na mapu kamaráde, tak se podívej na mapu toho hotelu a v příštím podcastu to lidem u lidů, ale řekneš. Dobře, ale... Jako je jeli jsme jel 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 sedm hodin, tak se o něco vsáť. Dobře. Tak o co? Tak o snídaní. Ne, no dobře, ale o snídaní tady, chodíme na ty lívance tu drahou. No, dobře. Dobře, tak o tři ty snídaně. Já to vím, jeli jsme určitě sedm hodin. Dobře. Tak o tři ty snídaně, jo? A ten den, tak jak jo. ti bylo blbě, jak jsme jeli. a počítám no, to, tu cestu to... i s těma kondorama, ale... To, protože to no, jsme, ale jsme jeli na jeden no, zátah. To, vůbec, ale to, to jsme jeli na jeden zátah, jeli jsme ty ráno. Počítáš, ale výlet a když už si vodli, já se počítám do té doby, dosti, o co si omdlel. Ty jsi omdlel, už když jsme jeli na ty kondory. Vážení posluchači, tady je problém. Tak jako, jestli Tereza počítá cestu do Peru a z Já Peru, počít tak ano, tak to bude víc <laughs> jak 4 hodiny. Já počítám to ráno, kdy ti začalo být blbě, kdy jsi sednul do auta. To je jedno, chtěla jsem říct cílovou historiku, trvalo to 7 hodin lidé, prostě. vyberte si, komu věříte, uděláme anketu. Ale uh, chtěla jsem říct, že jsem nabrala ty ty indiány. Matyáš jsem a nemnímal. Já, já jsem byl úplně v háji a, a... Tereza nabere ještě dva indiány. Tři. tři babičku, já jsem nabrala babičku. Pravý pro babičku s, nějakou dětma. s dvěma dětma. Ale oni byli v krojích, to byly prostě jaký ty typický indiáni. A šíleně smrděli, ale úplně šíleně. Strašně smrděli. Ale to jako víte co, my, jsme jim taky, my jim taky smrdíme, protože oni na rozdíl od nás mají nějakou imunitu a jsou to frajeři. Na rozdíl od nás, kteří se neustále koupeme v chemických mejdlech a myslíme si, že jsme frajeři my, tak já chci jenom říct, že já jsem v týmu těch indiánů. Jo? Nicméně já moc nemám taky čich. Já měl stále. A já se z toho komatu. Koukám, že na zadní straně sedí tři indiáni. Z toho a Ta, duvidětí. ta, pani, ta babička. Neumí ani slovo anglické. Protože, já, já bezubá, se, z... se koukal, že nás zabije. Ten mě. Ne, my jsme si jediný, co jsme měli za stejný slovo, bylo karamba. A my jsme, já jsem si s ním, prostě dvě a půl hodiny povídala, že se mi říkala karamba, karamba, ramba. A oni na mě karamba. My jsme perfektní zábavu do té doby, než se Matyáš neprobudil z komatu. Oni říkali karamba, karamba, což znamenalo, co mu je. Já na to karamba, karamba, trochu má nemoc nadmorský věšky. A oni karamba, že jo, já na to jo, karamba, on bude dobrý. No a pak se probral. A odmítěvé je než ještě 7 hodin. A normálně na prasáka vysadil na, na eh, autobusovým nádraží nebo vlakovým v takovém městečku, který bylo asi hodinu od jejich cílové destinace. Ale oni měli stejně strašnou radost, protože těch sedm hodin, že oni s náma jeli ještě na to Condor Nest, kamaráde. Oni jeli z toho Condor Nest. Prostě jeli jsme sedm hodin, Maty, já to fakt si pamatuju. Bože. A nechceš tomu teda připočíst <laughs> cestu na letiště ještě a... No o cestě na letiště v Peru bychom se taky mohli popovídat. To bylo taky krizový zážitek. No vidíš, celý to Peru bylo vlastně hustý. Celý to Peru bylo fakt hustý a my jsme se rozhodli, že si tento rok dáme pro sebe nějakou dovolenou, Takže která bude pohodová. Nevomává. Přesně tak a vy, vyřešilo se to za nás. Takže bych tohle... A myslím si, že jsme ten moment až na ty domorodce zvládli skvěle. Myslím si, že si je neměl a vyhazovat. My jsme vůbec neřekli vlastně o tom krizovém momentu. No když to byl ten krizový moment. No a ten tvůj krizový moment, kdy jsi ležela... Ano, tak ten řekni Kričíně, ty. Uh, na posteli a nevěděla. V To je, Huakačína je městečko ve prostředku pouště. A já jsem dostala... Měli jsme tam jít na dva dny, aby jsme stihli celý díl. Leželi jsme tam čt... čtyři, dní, ne? Ne, čtyři, nebo pět dní na tom jednom hotelu. Jsme, jsme no fakt dní. časově je trochu mimo. <laughs> Kdybyste chtěli vidět nějaké <laughs> informace, tak se ptejte mě. No, kdybyste chtěli jako vidět třeba mapy a tak, tak se ptejte Matyho. Ale bylo to hrozný, protože já jsem tam dostala pouštní nemoc a musím říct, že nic tak strašného jsem už pak nikdy nezažila. Úžech a úpal měla. Úžech a úpal dohromady. A ve chvíli, kdy to bylo úplně nejkritičtější, to znamená, že zvracíte a jde z vás všechno všudy, kudy to jde. Tak přestala ty prostě. tyc voda. Tak přestala tic voda, takže v těch 50 stupních to bylo velice příjemné, ale do toho všeho, kdy mě už bylo všechno úplně jedno, tak začalo to zemětřesení. No, vidíš, to tam jsme zažili, já jsem zažil své první zemětřesení. Já taky. já taky. A tam jsem si říkala, že mě nějak strašně jako uklidnilo, že jsme tam všichni tři, jako i se sluncem, že jsem si říkala, že jestli to má takhle být, tak. Uh, asi to takhle má být. A to bylo zvláštní, že oni všichni začali vybíhat a strašně řešili to zemětřesení a stáli venku před, hot před hotelem a my jsme vlastně zůstali doma v té posteli ležet na hotelu a říkali jsme si, že prostě počkáme a přejmeme to. Tak ono to asi nebylo zase tak silné zemětřesení. Ne, jenom prostě se celá hukačíla se houpala, bylo to, vlastně to bylo docela v pohodě, to ani nebyla krize, v pohodě, to neberte jako krizový moment. Ne. Tak jdeme dál, ne? Jdeme dál, to byly takový dva nejvíc krizový momenty. Dovedete si představit adovci, jste super a nejvíc nejlepší podcasty, je, děkujeme. Zuzíka, no, to je těžký téma. Asi v určitém věku No, počkej, jak to říct. Dokážu si ji představit, jako když už budeme třeba, pokud budeme spolu starší, a budeme na tom finančně dobře, fyzicky, mm -hmm. psychicky. Mm -hmm. Tak to, když zůstaneme spolu, tak rozhodně budeme. <laughs> tak si umím představit, že pak jako vlastně ji třeba adoptujeme. To já jsem si vždycky myslela, že budu mít, že budu adoptovat děti vždycky. A vždycky jsem si tak představovala, že budu mít třeba dvě děti svoje a tři adoptované. A musím teď říct, že o, to byla hodně i jako naivita moje. Mm -hmm. Že musím to přiznat takhle, že jsem si myslela, že i třeba mít dítě je mnohem vlastně, tak holčičkovsky jsem si to představovala. A myslím si, teď teprve, když mám sama svoje vlastní dítě, tak vidím, jak je to náročný. A to téma vůbec nemám v sobě vlastně probraný, protože se mi teď tak strašně změnil život a ty okolnosti se změnily, že si tím vlastně nejsem jistá, jestli bych to zvládla. Ale hmm. velký obdiv všem, kdo hmm, to praktikují, protože si myslím, že je to strašně krásný a strašně potřebný. Ale myslím si, že ne každý na to má a myslím si, že je zodpovědnost každého člověka vlastně uvážit, jestli já na to mám a jestli fakt zodpovědně jsem schopen tomu mláďátku, který nemá ty svoje pravý rodiče vlastně dát tu lásku a hm, jestli mám jako nějaký pochybnosti, tak asi má člověk pochybnosti vždycky, ale myslím si, že je fakt, že to není, to není žádná hra, to je prostě, to jsou city nějakého děťátka, který byl opuštěný, takže ten start do života má strašně těžký a jako vy jako pěstun nebo jako náhradní na, na rodič nebo jako rodič, pak potažmo, to musíte asi opravdu mít v sobě dobře srovnaný. Takže já, já to třeba teď tak dobře srovnaný nemám, ale doufám, že někdy do toho dojdu, do tohohle bodu. Hm? Těžký, těžký téma, těžký téma. Omlouvám se za zvědavost. Vystačí na uživení točit filmy a rád v divadle, nebo máte i jiné příjmy? Rádi bychom měli i jiné příjmy. Rádi bychom měli jiné příjmy, hlavně z toho důvodu, že um, v tom, jako ta práce, kterou děláme my, je úžasná, je úžasně svobodná a je to úžasný v tom, když máte děti, si myslím, protože prostě máte na ně spoustu času. Ale zároveň je trošku v něčem nevděčná ta práce. Ty šamani, všude, co jsem potkala jakýkoliv opravdový šamani, tak vždycky opravdu říkali, že ta práce krade duši. A něco na tom je, protože vy vlastně, to spočívá to v tom, že se nějakým způsobem předvádíte před lidma. Takže nevím, ne, ne, neumím si představit, jako, že bych to dělala třeba ještě v 50, <laughs> Ale fakt, že už je mi 30, takže možná jo, ale... Nevím, nevím, vůbec ale nevím. otázka zněla, jestli nám to vystačí i finančně. Jo, no to, tak… Třeba konkrétně já jsem teďka od března dostal peníze jenom od státu, ty, ty dva příspěvky. No, protože se mám zrušili veškerý… Jo, nám se všechno zrušilo a vlastně to vypadá, že teďka jsou teda nějaký nápady, co bychom mohli dělat, ale oficiálně všechno začne až v září. No, já si myslím ale, že to je úplně jiná situace, že to řeší strašně moc lidí, víš. To je pravda že ale jako normálně nám to vystačí, ale zároveň si myslím, že my s Matyášem v podstatě většinu peněz vklád, jsme vkládali vždycky do cestování a jinak v našich životech pražských umíme žít dost skromně, bych řekla. Taky bych řekla. No, takže nám to vystačí, ale jako není to asi, myslím si, že to není tak, jak si to lidi představují. Myslím si, že lidi mají představu, že jsme hrozně bohatý. No, ale tak to nejsme úplně. Tak to nejsme, bohužel. Ale zároveň jsme tak bohatí, aby jsme byli šťastní. Jak by řekla moje mama, na co potřebuješ peníze? <laughs> to je její heslo. Její... Má tvoje máma i další hesla? <laughs> Dobře, nekousal si to? Ne, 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 pojďme na další otázku. Já vám to řeknu. Ne, to to nemůžeš říct e... do eteru. To můžu říct do eteru. Já to řeknu, lásko. Ne, já tak mám já... pocit, že tam je otázka... Uh... Je tak já to nebudu říkat. Když vás to bude hodně zajímat, tak musíte naléhat. Já vám to někdy přeznám, jaký je nejoblíbenější heslo mojí mama, ale je to, Matyáš na to narazil, je to opravdu ostudné. Já jsem dostala vynadáno od Marušky do Leželoví, že nedoříkáváš v podcastu věci a že když přejdeš něco nakousneš, tak to musíš lidu říct, protože je teď zvědavá, chce se tě i na nějaké věci zeptat. Takže teď dostaneme vynadáno, že jsme to nedořekli, ale je pravda, že by se to asi do podcastu nehodilo. Jak prosím vypadá pracovní rutina herečky? Točí se třeba měsíc denně a pak třeba měsíc volno? Ano, přesně tak, Petro, je to přesně takhle. Uh, točí se třeba 14 dní až, může to být rok, to je jedno, někdo točí takový ty nekonečný seriály. A rok? Jo, tak asi. No. Ale většinou film má v okolo 20 až 40 dnů, čím lepší film s větším rozpočtem, tím více dnů. a Volno máte podle toho, jak moc jste obsazovaná herečka. Většinou se vždycky smějeme v naší profesi tomu, že buď točíte pořád non-stop, anebo nemáte do čeho píchnout. To je takové mm, pravidlo našeho povolání. Ale je to hodně individuální a je to podobný jako ta rutina, o který mluvil Matyáš, když byl hostem našeho podcastu, že vlastně se to každý den dost mění. A teď třeba jsem měla takovou rutinu, že kvůli slunci, abych s ní mohla být, tak jsem zkoušela divadelní představení Meda, který jsem zkoušela dvě a půl hodiny denně hmm, čistého času na stage, abych stihla kojení. Hmm, Úplně bych neřekla, že se za, za tři týdny dál tímto způsobem na zkoušet takhle těžké představení, ale uvidíme, uvidíme v létě. A ta rutina byla taková, že jsem uh, každý den, teda odpoledne zkoušela a okolo toho jsem měla volno, ale samozřejmě je to taky tím, že mám malý miminko, kdybych uh, asi neměla malý miminko, tak bych zkoušela víc ještě bych do toho točila. Teď se snažím tu práci rozložit, takže teď mám hodně ne volného času, ale času pro slunce. A občas jsem tam něco dělám. Proč slunce? Doufám, že to bude strašně dlouhá historka. Miluju nejdelší podcast z Maru. <laughs> tak to máte štěstí, protože tenhle podcast vypadá, že bude hodně dlouhý. No, my jsme hodně přemýšleli, jak vlastně já vlastně nevím, proč slunce. Já mám pocit, že to z tebe jednou vypadlo. Já vím, proč slunce. Protože ty si řekl, to vypadlo z tebe, protože ty si řekl, aha. že ty jsi mi hladil břicho, když jsem byla těhotná a říkal si, že vydává strašně moc tepla, že je jako slunce. A od té doby jsme, to si jsme začali. Ale, ale je to vlastně tak, my jsme nechtěli vlastně prozradit uh, jméno. A pohlaví, takže jsme to tak jako zakryli. No, ještě abychom vám to vysvětlili, protože tady se s tady tou otázkou um, setkáváme často. Nám ani nevadíte vy, jako přející, poslouchající lid, ale um, nevím, jestli jste si toho všimli, ale já si myslím, že se mi podařila docela nevýdaná věc v České republice, že fakt to soukromí mám hodně ochráněný. A um, vlastně i v té knížce, nebo v těch, snažím se, aby prostě za mě nebo za nás za mluvila naše práce spíš než naše soukromí. A to si myslím, že se daří. A uh, okolo toho těhotenství byl obrovský na nás mediální tlak, všude za náma prostě chodili novináři, bylo to strašně nepříjemné. Já na to vlastně nejsem ze svého života, i přesto, že jsem herečka, tak vlastně na to nejsem vůbec zvyklá. Jezdím normálně tramvají, chodím do kaváren a, uh, prostě žiju úplně bych řekla normální život. A mám pocit, že ty novináři tak jako vlastně pochopili, že ze mě nic nikdy nevypadne. A vlastně to respektovali. Akorát, že pak s tím miminkem to byl takový nátlak, že um, jsem se pokusila vlastně sebe, potažmo to miminko a vlastně pak celou tu rodinu ochránit, aby jsme mohli zůstat v tom komfortu soukromí, který jsme měli vždycky předtím a který nám je příjemný. Um, těma podcastama se to vlastně trošku, protože ať chcete nebo ne, tak se to vlastně trošku narušuje, ale zároveň pořád je to, že to ovlivňujeme my. A já si myslím, že vy všichni, co to posloucháte, to dokážete pochopit, protože vy máte svoje soukromí, který si střežíte. A to je tak správně a takhle by to mělo podle mě být. A um, s tím naším miminkem to je složitější, protože já si myslím, že tím, jak my oba pracujeme a tu práci máme takovou, že ono bude s náma a bude s náma dost často, tak vlastně určitě vidět bude časem a myslím, že i určitě jeho jméno už se tisíckrát prozradilo, ale mám rado, že se nám to podařilo, podařilo, takhle udržet vlastně dlouho, protože teď už není ten mediální tlak, teď už vy, který posloucháte naše podcasty, tak asi víte, jak se jmenuje, protože už se tady skoro každý host se vždycky hmm. prokec, ale vlastně nevykrádá to ten bulvár a já strašně nerada živím ten bulvár. Mně se to hrozně nelíbí, nečtu to, nikdo z mého okolí to nečte, nemám to ráda, prostě nepotřebuju to, zaplať vám prostě mám tu práci tak zajetou, že to nepotřebuju. Takže si myslím, že je důležitý nějak nepodporovat ten bulvár, ale mm -hmm. myslím si, že to není radikální nějaký krytí, ale ještě k tomu řeknu poslední věc, že i kdybych nebyla herečka, tak bych třeba nedávala asi svoje děti na Instagram, protože bych se bála, to byl teď zajímavý film, Víta Kusáka v síti, bála bych se dokumentární film o tom, o, o zneužívání vlastně dětí na internetu. A já si myslím, že třeba dávat miminka nebo malí děti prostě na internet není jako rozumný pro nikoho a nejenom pro uh, slavné uh, osobnosti. Ale pro všechny lidi, takže si myslím, že i kdybych měla třeba květinářství a byla bych květinářka, tak bych asi uh, úplně nevystavovala svoje dítě. Co ty na to? <laughs> Já myslím, že jsi to vystihla jako dobře. Já taky nemám potřebu dávat věci na Instagram a na Facebook, takže a vlastně v tom tak nějak pokračujeme. No? Jako takhle někdy, protože samozřejmě naše dítě je nejkrásnější na světě. <laughs> A je strašně roztomilý, takže někdy uh, si člověk říká, jo, Maria, já bych se tak pochlubil, ale stačí, když to pošlu všem svým sestřenicím, tetám, sestrám, mamám, uh, tátům. A myslím si, že tak to má být, že některé věci prostě nemusí být vidět všude. Uh, jak, prosím, vypadá typický pracovní den při natáčení filmu? Jak bys to popsal, ty maty, který jsi sice neviděl žádný můj film, ale už jsi byl na hodně natáčeních? No, stává se brzo, většinou třeba kolem pátý bych tak typnul, Jdeš do maskérny rovnou, nalíčej tě v Dobře, tě. Ty. a pak sedíš někde, dlouho sedíš, čekáš na svůj obraz. Takhle to vidíš. No. Jsem nervózní, učím se texty. Přesně tak. Nemůžeš toho dělat moc, protože jsi prostě nalíčený, takže se no, sedíš jako takový pitlíček a nemůžeš se já, hýbat. Si, já jsem si četla knihy vždycky. No a pak tě zavolaj a ty tam máš prostě, já nevím, dvě, tři hodiny, točíš jednu scénu, děláš furt něco dokola, do říkáš to různýma způsobama, hraješ to různýma způsoby. A Aha. pak ti zase odvedou do pokoje nebo do kavaranu a tam se čekáš na další scénu. Tak to vidí můj manžel. <laughs> je to, je to, je to náročné, podle mě, v tom, že fakt musíš celý den čekat, až na tebe přijde jako řada. Jsi, jsi prostě. Já, já to, já to je, jako jako je to náročné, jako v tom udržet tu soustřednost. No, protože prostě ty nemůžeš vypnout, ty si nemůžeš zdřímnout, protože by si spřelažilo vlasy. nebo. Ne, to spíš jako nemůžeš se vypojit z té role, ale já natáčení miluju a film je můj život, takže. Uh, už jsem si našla spoustu věcí, který... Uh, ty se jsi jsi usmál hrozně hezky. Jsi, máš radost, že, jsem, že nemám tam postrašně dlouhý době dítě, dítě, dítě? I mě se taky překvapilo. Matyáš totiž má takovou teorii, stejně jako tady říkal Marek Zelinka, že žena musí být ženou, tak Matyáš vlastně mě přesvědčil, že bych měla dál trošku pracovat, protože já asi jako každá čerstvá maminka nebo jako většina čerstvých maminek mě to táhne být vlastně jenom doma, ale je pravda, že to občerstvuje občas jít na chvíli do práce. Ale uh, já bych tomu jenom doplnila, že taky bývávaly doby, kdy jsem ty pauzy prokouřila, <laughs> když jsem ještě kouřila cigarety, anebo prokecala s kolegama na kafíčkách a taky jsem se hodiny proklepala nervozitou, když to byly nějaké těžké role a poslední natáčení kdy jsem točila tu pohádku o Vánoční hvězdíčce, což byla moje první práce po porodu, tak to byly nejkrásnější pauzy, protože těch spoustu hodin volna se mohla strávit se sluncem. Takže to se samozřejmě změnilo. Byli jsme v nádherných Tatrách, který miluju. Já miluju Tatry, miluju Slovensko. Takže jsme byli na čerstvém vzduchu, v nádherné přírodě a tam jsme hodinu denně prostě, hodiny denně mohli být a to bylo moc hezký. Já bych tomu chtěl ještě dodat, že na jednu stranu je to právě takhle krásný, že jsi třeba v přírodě v Tatrách, na druhou stranu by si člověk měl uvědomit, že stát 12 hodin venku a někdy prostě je ta zima a ty musíš prostě hrát do kola, furt to stejný, že třeba padáš na kolena tak taky není úplně jako to je pravda. A musím říct, že já o tom vlastně teď zpětně mluvím, jak to bylo krásný natáčet tu pohádku, ale bylo to taky šíleně náročný. Uh, slunce bylo malý, hodně ještě malý. A protože tajíme i jeho věk, tak vám nemůžu říct úplně přesně, kolik mu bylo měsíců, ale bylo mu pár měsíců a um, byla jsem z toho hodně nervózní, ale nakonec se to zvládlo krásně a ve výsledku to bylo, mám na to moc hezký, myslím, že všichni na to máme moc hezký vzpomínky, ale bylo to taky díky tobě, mojí mámě, tvojí mámě, že jste tam se mnou byli a Pomohli jste mi, ale je pravda, že to bylo všechno venku. Já jsem tam byla v těch šatičkách venku a byla tam obrovská zima. A je to řehole, je to krásná a tvrdá práce, herectví bych řekla. Přikázal vám váš nevlastní táta, ekolog, něco, co musíte doma dělat, jako třídění odpadu a tak. <laughs> Takhle. Tam vládne tvrdá diktatura. V našem rodném domě panuje tvrdá diktatura. Tam třeba nesmíte do varní konvice dát vodu z <laughs> Nebo teď, když byl koronavirus, tak musela máma péct všechno mm, vlastně, aby se nekupovalo nekup, pečivo, tak musela všechno péct doma. Takže pekla denně dva chleby a tři koláče, protože tam je moc chlapů, který furt žerou. Tam máme nás je hrozně moc dohromady. Ale nám nic nepřikazuje, ne? Jakože No, takhle, vždycky se na mě vyčíta, vy podívá, když Aha. třeba vám do konvice tu vodu z vodovodu a když piju vodu z vodovodu, tak na mě řve fůj. Uh, ale on je opravdu blázen a prostě je schopen vzít si 100 litrů vody z nějakého pramene a táhnout pak nám ji rozvážet po Praze všem dětem, vlastním i nevlastním, takže jemu se pak těžko něco vyčítá. No. Jaká je vaše nejoblíbenější barva? Prosím, odpověste. Moje žlutá. Myslíš, že já taky? Mm -hmm. Aha. Wow, uh, Bílá, bílá, modrá. Fakt? Mm -hmm. Já myslím, že řekneš modrá nebo šedivá. Bílá, bílá nebo, jo. Bílá nebo modrá. Bílá to čumím, to bych neřekla. Jak jste si seznámili znova, to neřeknu. Knihu mám přečtenou, ale zajímal by mě ještě pohled Matyho na procestované země. Mm hmm... No, já jsem si to užil. <laughs> A podle mě Terka píše opravdu krásně. A oh. že se jí, nebo chci to říct, protože si myslím, že se jí jako povedlo vystihnout ta atmosféra během toho cestování. Takže vlastně to, co vy čtete, tak to já jsem v podstatě zažil. Nebylo to jiný. Bylo to možná náročnější někdy, než když si to tam přečteš, ale můj názor je vlastně dost podobný tomu tvýmu, protože jsem to zažil stejně. To ne? Nebo asi jo, já nevím. Bo asi bys musela říct nějakou konkrétní kapitolu, abych ji mohl jako rozvíst, ale <laughs> takhle v globálu. Tam, kde jsem nebyl, tak uh, jsem trpěl samozřejmě, že jsem musel pustit terku samotnou. Že jsem s ní nemohl jet, ale vyplatilo se <laughs> <laughs> Ale já jsem ti vlastně posílala, posílala? všechny ty texty mm -hmm. už online, když jsem cestovala, že jo? Ano. Takže ty jsi mi pak jednou řekl, že máš pocit, že jsi tam taky v těch zemích. Ano. A to je hrozně hezký. To, to, je vlastně cíl té knížky. A jinak jako cestovat je prostě úžasný a každý, kdo může cestovat, tak cestujte, protože to, co vám to dá, je nedocenitelný. Hmm. Proto je důležité, aby byly hranice otevřený a aby tahle základní primární svoboda zůstala. A asi aby každý měl, jako, aby na to každý měl, myslím si, že každý by měl mít finance na to, se jít někam podívat. Oni jste pak náročný, že když jsou strašně levné ty letenky, tak to ničí zase svět. Takže ti tak nemusíš letět, můžeš jet autem? No, prostě. to, jo, to ano, nebo jít pěšky. <laughs> Povídání o těhotenství a porodu, tak na to se já teda ještě vůbec necítím. A já vlastně ani třeba o těhotenství určitě, jak říkám, moje těhotenství bylo naprosto idylický. bych řekla idylický. My jsme do poslední chvíle chodili na výlety, velké výlety. Vlastně v den porodu jsme měli za sebou hmm, výlet a to těhotenství bylo opravdu nádherný. Ten porod je věc, kterou potřebuji si asi zpracovat a která mě, která, je to věc, která mě překvapila a trošku vykolejila, protože se po, po několika hodinách zkomplikovala a um, myslím si, že asi když tak poslouchám ty příběhy, tak vlastně každý ten porod... Matyáš řekl tehdy po tom porodu, že je to vlastně něco mezi fakt životem a smrtí. A tak, tak bych to asi jeho slovy dokázala teď nej, nejpřesněji popsat, ale nějak se mi nechce pouštět do nějakých hlubších úvah na tohle téma. A za mě, já si myslím, že jsem těho ten svý zahrnul taky docela. docela. A porodci taky dal. A porod jsem taky dal. Sice jsem si den na to přetrhal vazy v kotníku? Psychosomaticky, ale, ale... protože to je jasný že je všechno propojený. Hele, tohle je hezká otázka. Jak si udržujete takhle hezký partnerský vztah? To mě zajímá, co řekneš. Uh, nechci mm -hmm. začít. Je to spoustu práce. Což je opravdu? No, opravdu. <laughs> Není, možná pro tebe. Pro mě ne, já tím pluju, jak? No já nevím, tak snažíme se, snažíme se mluvit spolu, nebo takhle Terka se snaží mluvit se mnou a já se snažím odpovídat. <těvrý> já si myslím, že hezký vztah je záležitost obou. Že oba musí chtít. Rozhodně to není, že vy máte skvělého manžela nebo a ten mu je hrozný, nebo vy jste skvělá ženská, moje to ne, to prostě jsou vždycky dva. A je to, myslím si, že je to strašně moc o nějakém zpracování vlastního ega a chtění prospěchu a harmonie ve vztahu, nebo ne? Jo, jo, určitě ano. Je důležité naučit se nějaký fráze a v okamžik bez rozmyšlení odpovědět. Já tím, třeba. Se snažím, že lehčit, třeba, nemyslíš si, že moc uklízím? Ne. <laughs> Správně. Um, ne, myslím si, že je to, že jako na každém vztahu se dá pracovat takhle. Jestli samozřejmě nežijete s nějakým psychopatem nebo maniakem, který uh, prostě vás manipuluje nebo bije. nebo. Já bych chtěl ještě dodat, že uh, když je povnitř, člověk spokojený sám se sebou... A, ah, to dobře říkáš, to je důležitý tak je pak schopný vybudovat i fungující vztah. To je věta, kterou nikdy nezapomenu, když jsem se tě ptala, co bys dělal, kdyby jsme spolu nezačali žít, tak ty si řekl, že bys vzal pivo na náplavce, pak hamburgra a šel bys spát. <laughs> <laughs> a to se mi hrozně líbí, protože tak to prostě je, jako by bez nikoho nezemřete a jestli tenhle člověk není ten pravý, který zrovna třeba vy a on vás ne, tak přijde někdo jiný. Tak to prostě je. Protože láska je. <laughs> Jaká si, kdo je Tereza Ramba, popiš sama sebe. Hmm, neustále hledající balanc. <laughs> to je jako. Takhle bych to řekl. To já si to, to popsal docela dobře. Jo, že jo, viď? Mm. Hm? Víš, já to mám srovnaný. <laughs> Jak se jmenuje doopravdy vaše slunce, nebo aspoň první písmeno? My jsme vysvětlili, proč to nechceme říkat. A první písmeno písmenová Maty právě řekl. Je to na počest jeho jména. Je první písmeno. Tak, takhle manželová jména. Pora... Má jako manžel? Má jako manžel, přesně. Poradila byste mi nějaký tip, jak se stát herečkou? Neporadila, protože já jsem se nechtěla ani moc stát vlastně herečkou. Já ani nevím, jak se to stalo. A najednou to tak je. Možná nechtít chtít to dělat kvůli té práci a ne kvůli tomu pozlátku. To je možná nejlepší rada. A co nejvíc na sobě pracovat. Já do teďka, než jsem teda porodila slunce, tak jsem jezdila na různé workshopy a do, do Berlína, do do zahraničí. Prostě já snažila jsem se na tom co nejvíc pracovat. Já vám řeknu, jak se Tereza stala herečkou. Ona uh, podle mě má stejné tendence i teď. Což znamená, že když my přijedeme k Terce domů, jako k jejím rodičům, tak ona svolá všechny, nechá se posadit na lavici a všem předvede, jak umí stepovat. Takže myslím si, když máte tady tu vlastnost ukazovat lidem, co děláte a že vás to baví. Ty jsi řekl moje hrozný tajemství. No tak z vás a... bude dobrá hrečka. No ano, to dělám, protože prostě se tady učím už měsíc tepovat jak blbec, tak jsem chtěla, aby to ocenila i rodina a oni už to nenáviděj. Já jsem třeba donutila, když jsem zkoušela na Shakespeareovské slavnosti, tak jsem jim odříkala první půlku představení a oni to fakt nenáviděj. Opravdu, jediný, kdo to má rád, je Jířa. Podle mě. Tam má, ta má ráda mojí produkci. A jako já mám pocit, chápete to, já jim hraju privátní divadlo. A já i tady doma vlastně vám dvoum ze sluncem neustále stepu. ale vy se tváříte, že vás to baví? Co no, je to je tady v tom stavu. To je ten fungující vztah. <laughs> no tak vidíte, takhle do toho, chlapi. Poučte se, jo, učte se. Nějaké rady pro cestování sama. Nebát se. Mm -hmm. Máš ještě nějakou radu? Vždycky si dobře dopředu zajistit si první noc a první den. No, přesně tak. Připravit se, ale jako odsaď, pocaď. Přesně tak, první noc, první den a pak už to nechat jako blavá. plynout. plynout. No. A nebát se, protože když se bojíte, tak si to přivoláváte. Já vlastně, pro mě je strašně nepochopitelný, že někomu vadí cestovat sám, protože pro mě je to, já jsem většinu těch zemí projela sama a cítím se vlastně, Dobře sama, ale je pravda, že od té doby, co tě znám, tak jsem si připadala hodně opuštěna, pak sama. Ty jsi mi zkazil moji samotu na cestách. Já si myslím, že obrovská výhoda toho cestovat sám je, že tu zemi nebo ty lidi poznáš vlastně daleko líp. To je pravda, protože když cestuje člověk s někým, tak je pořád v takovém svém jako váku, v takovém svém mechu, v takovém akvárku a tam má to svoje pohodlíčko, že mu je smutno, tak se v, tý rodný, v tom rodném jazyce, v tou svojí rodnou řečí může poradit, ale je fakt, že já jsem takový, tady ty věci, ty velké věci jsem většinou zažila, když jsem byla na cestách sama, takový jako přerodový. Já bych chtěl ještě uh říct do éteru, aby se lidi vypadli na cestování do all inclusive hotelů. Že to je strašná no. nuda a je to k ničemu. Je teda či na Slovensko, a to nejezdí, na Slovensko pod stan a budete mít a to už snad nikdo nejezdí. lepší zážitky než all inclusive v Egyptě. A to ještě někdo jezdí, myslíš? No já nevím, asi jo. Já taky nevím, ale je to, je to šílený. Ale chtěla bych ještě říct, že um, když, když ty si říkal, Ježíš, já jsem to zapomněla. Takhle tak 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 to vypadá u nás doma. Ty se nesoustředíš zase. Jsem... Já se nesoustředím, protože jsem se podívala na hodiny a znervou to. je, to je mě, jinak, to, jo, to dobře. Takže, um, čtu dál. Já. Kdybyste měli možnost si pořídit jenom jednu věc, jedno jak drahou, co by to bylo? Vesmírná raketa. Cože? Kurňa, to jsme... Mi... Ne, no, já bych chtěla takovou tu strašně drahou postel. To je můj sen, já ji nebudu jmenovat abych jí nedělala reklamu. Ale jestli mě slyšíte, tak mi ji věnujte. Že já po ní hrozně toužím, víš jakou? Takovou tu hrozně pohodlnou postavu. Vím, no je to postav asi za půl milionu, ne? Nebude, co takový, jo. za víc. No, tak, je, že tak ježiště. tu chci. A dvojitou. Aby, protože jak si teď už v posteli nespíme dva. <laughs> co bys si pořídil? Jo, takhle, to je na mě hrozně rychlý. Mm. Nebo já vím, co bych si pořídila. No. My máme elektronický auto, – Hybridní auto. – Hybridní auto. A ta firma, která je naprosto luxusní, <laughs> což je, která je vyrábět, vyráb tak začala vyrábět Cabrio teď s měkkou střechou Tak to bych si pořídila. – S měkkou střechou hmm, Ale je to jako hybrid. Hmm. že jo? Tak to bych si možná pořídila. – Já Vůbec nejsem schopný teďka říct, co bych si pořídil. Tady... Prales, já bych si pořídila prales. Já už mám pátou věc. Já bych si pořídila strašně moc metrů pralesa a zachránila bych ho, že bych jim tam zakázala vypalovat a tak. Pořídila bych si lesy a očistila bych je od kůrovce. Hmm. Pořídila bych si jachtu. Pořídila bych si rozhodně ostrov, svůj ostrov. Jmenoval by se Termat. <laughs> Termat, já bych si chtěl Termat pořídit Mik. nový krťasy. Zlato, ale to jsi přesně ty. Ježíši Kriste, musíš si pořídit něco dražšího, je to jedno jak drahý. Jo, já vím, pořídila bych si tu uh, obrovskou sochu od Olbrama Zoubka, obrovskou. A dala bych si ji na Prahu jedna tady, um, dala bych ji do prostředka Václaváku a mohl by se každý kochat, kdo by chtěl. <laughs> Víš, co bych si pořídila? To, jak se jmenuje ta výstava, kde jsme byli, nádherná, um, jak jsme byli v Doxu na výstavě? Uh... Myslíš, Ježišmarie. Já bych si pořídila ten obrázek ostrov. Víš, jak je ten, ten obrázek, jak je tam ten ostrov? Jak ho mám napodobení No, vím, v ale přemýšlím nad jménem. My jsme oba dva úplně blbí na jména, jo. Ale to nevadí, my vám to do příště zjistíme. Prostě bych si pořídila tady ten obrázek. Takže to je nic jiného, než ty kraťasy si nevymyslíš, jo. <laughs> <laughs> Mně by kratě si teďka stačily asi. Teď máš pěkný kraťasy, si, materialisto. Poříct si, pořič si prostě zemi nějakou, buď poříct si prezidentský post, poříct si masožerovou kitku, poříct si vzducholoď, poříct si létající kolo, poříct si to řidičák jestli... na letadla. A čemu by ten řidičák byl bez toho letadla? Tak si poříct letadlo k tomu. <laughs> Takhle Pojďme to je. Dál. To je zásadní rozdíl mezi mnou a Matyášem. Já si myslím, že z toho budeme muset udělat dva díly, drahý. No, tak pojďme dál, uvidíme. Meditujete, nebo jinak rozvíjíte svoji duši? Jste skvělí. Yeah. <laughs> <laughs> já nemedituju. Já medituju a podezřívám Mateáše, že taky tajně medituje. Meditace, jestli je meditace soustředění se, tak se soustředím na svoji práci a tím pádem teda medituju. Ne, ty, když seš podle mě v těžkých prvcích, tak medituješ, aniž bys o tom věděl. Soustředím se. Ano, já se soustředím a medituji. A. Nevím, jestli tím rozvíjíme svoji duši, asi ano, ale já jsem meditovala dlouhý leta teď sama a teď pak jsem úplně uh, mi došla jakoby inspirace a teď medituju pod vedením takové jedné lektorky po dlouhý době a je to moc příjemný. A každému bych se doporučila, hlavně se toho nebojte ve smyslu. Um, to je opravdu spíš sklidnění se. Pro mě je ta meditace sklidnění se a protože mám velkou fantazii, tak samozřejmě um, si občas ulítám a třeba v těhotenství jsem měla krásný meditace, když jsem měla pocit, že... Uh... Já jsem měl taky s Terkou krásnou meditaci v těhotenství. Probral <laughs> jsem se za 15 minut, bylo to úžasné. <laughs> Já, ano, je pravda, že jsem donutila Maty a že, že se mu to bude moc líbit a on usnul stejně jako usílá u všech mých filmů, ale já medituji a nedám na to dopustit, i když můj manžel má na to takový názor. A to je podle mě taky klíč k tomu vztahu hezký mu jako respektovat to, že třeba váš manžel je burák v tomhle. Burák. <laughs> Totální burák prostě. Meditační burák. Ale já mu to odpouštím, že on fakt medituje v té práci. Jak dlouho jste čekali na pravou lásku a co když v srdci je prasklina, která nejde zalepit? Oh. oh. <laughs> To, je, to píše muž tohle. Já jsem na pravou lásku čekala hodně dlouho. Já si myslím, že každá láska, kterou jsem prožila, nebo skoro každá byla svým způsobem pravá v tom čase, ve kterým... Ty se na mě křeníš, ale řekl úplně to samý. V tom čase, ve kterým uh, jsme ji prožívali. A věřte mi, že uh, ta, ta chrupavka vám tam určitě naroste. Myslím, že podle fotky jste ještě mladý, což ne, tím vůbec neponižuju tu bolest, ale myslím si, že um, každý tady máme tu svoji půlku. Já bych chtěl říct, že praskliny jsou dobrý. Mm -hmm. A proč? Protože se díky nim někam posuneš a můžeš na tom pracovat znovu a jinak a líp. To je pravda. Kdybych neměla těch ty asi takové tři jako praskliny, obrovské praskliny, tak bych tě asi nikdy nepotkala. To je pravda. Um, Děkuji moc za vaše podcasty, jsou skvělí a knížka Dobru druhům taky. Děkujeme. To není otázka, je Děkujeme. Jenom. Co byl váš nejsilnější a nebo nejkrásnější společný zážitek z cestování? Já bych se vrátil zase do Peru. Vaka Čína, zemětřesení. No počkej, ale to má být nejkrásnější. Nejsilnější to bylo. Nejsilnější a nej nebo nejkrásnější, aha. aha. Já si myslím, že pro mě třeba bylo nádherný odpoledne u Rio Celeste, hmm. což je taková modrá, blankýně modrá řeka v, v jaký je to zemi? Ve Větnamu? Ne, ne, ne. ne v, v Kostarice, v Kostarice, ježiš, já jsem mimozní. Na Kostarice a do té džungle bych se vrátila. My jsme na Kostarice v džungli objevili takový úžasný prostor, kde byly měli tam toho krokodýla Maxe. A už A to byl takový domek z bambusu slučený, kde byla velká komunitní kuchyň a uh, byly tam neskutečný, prostě, prostě, prostě džungle, čistá džungle. A tam bych se vrátila já, to pro mě. A pila bych tam s tebou pivo na té terase. Tam to bylo super. Já bych tomu ještě dodal, že tam byli s náma naši kamarádi. Kteří měli svůj pokoj s vlastní ano. terasou a my jsme a pozornosť, spali pozornosť. ve sdíleném pokoji, protože jsme šetřili peníze. Ano. A oni museli do toho svého pokoje takovou cestičkou <coughs> se bokem. A jeden z těch našich kamarádů, on se bojí žab a zrovna tam jich bylo nejvíc. Zdravíme Jardu. A jako takhle, bát se žab, když máte před barákem krokodýla i frajeřina. To chci říct. <coughs> Co byste dělali, kdybyste se nevěnovali tomu, čím se živíte? Děkuji za odpověď i za podcasty. Já bych byl astronaut. No, konečně. Já bych asi, no tak teď jsem chtěla říct, že bych měla třeba lesní školku, ale možná bych dělala v nějakých sociálních službách a nebo bych měla možná nějakou restauraci, tak bych možná prováděla třeba na hradech. Nevím, já bych si nějak uměla podle mě zabavit. Nebo bych možná měla podcasty, to mě baví hodně. Co vám dělá radost? To je hezká otázka. Mě dělá strašnou radost slunce. Jsem chtěl říct to stejné, ale tak to je takový trapný, ne, teďka? No, tak jsme takový zamilovaný rodiče, to si myslím, že od nás nic jiného nikdo ani nečeká. Mě dělá radost slunce a dělá mi radost um, vařit a péct. Je mě dělá radost, když se mi povede skočit s uh, saltem Lukášovi na ramena. Jo, a to se ti povedlo. A to proto tak skočíš, ne? Ano. S těma břišákama. Jaká je vaše uh, vysněná práce? Počkej, to je podobná otázka, tak to už jsme si říkali, uh, bez překážek. Uh, bude nějaká autogramiáda vaší boží knihy? Děkujeme, Děkujeme ano. moc. Bude, bude. Doufáme, že v září, podle toho, jak budou ty uvolnění vypadat. Mě by zajímalo, jestli už jsi Maty dokoukal nějaké filmy s vámi? Já nedávno viděla Laputu byla skvělá. Uh, ano a další otázka. <laughs> ne nedokoukal, <laughs> neviděl nic. Počkejte, až mu bude, až bude starý a bude v důchodu, tak mu to prostě dám povinně, přivážu ho uh, ke křeslu a bude se dívat na celou moji filmografii. A víš, že já už jsem natočila víc než asi přes, no počkej 30, to bylo před minulý rok, tak to možná bude přes 40 kousků. Wow. To bude horší než festival Mental Power pro tebe. Ježiště která se mě vám vyčarovala uh, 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 v Zalech nejvíce vám učarovala a kde byste určitě žít nechtěli. Tak pro mě to zase Peru. Že bys tam nechtěl žít, ne, nebo že ti učarovalo? Mm. Kostarika byla taky nádherná. Ne Kostarika, a Vietnam. Ale Kostarika uh, za mě jí chyběla trochu kódlovit, ků... kultura. Kultura, kultura. No a kultura, mm. no. Za tím to Peru podle mě má úplně všechno, ale úplně. To Peru má neskutečnou kulturu a uh, a ten lid, přírodu, ten lid toho Peru je nádherný. A ty indiáni, mě, možná je pravda, má že ty oceány, indiáni hora. džungle, poušť, je tam všechno. Hmm. Já mám pocit, že tam i nějaký ten vědec napsal, ne? že největší diverzita Ano, ano je v Peru. Ano. A kdyby se měl vybrat, která země by měla přežít, jako tak, by, jediná, to tak by to bylo Peru. Tak protože je tam je vlastně všechno. A určitě bych nechtěla žít v Číně. Já bych nechtěl žít. Já nevím, já jsem v Číně nebyl, takže to nemůžu říct. Hmm. Nemám rád Rusko, ale zase taky jsem tam nebyl. <laughs> tak, takže to jsou takové jako předsudky, takže nedokážu říct, kde bych No ale tak jako máš důvody podle mě logické, proč bys tam nechtěl žít. Nechtěl bych žít na sídlišti. V jakýkoliv zemi. Ale žil jsem na sídlišti. Možná hmm, proto bys tam nechtěl žít. Hmm. To je ta zkušenost. Plánujete další děti, jinak jste oba úžasní. Děkujeme. No my neplánujeme nic. My jsme neplánovali ani první. Duh, jak, jak, kdo> ttak, <tot uh, jak, kdo? jak kdo? Je, počkejte, a teď mi to, tady přeskočilo. A tak dáme poslední dvě otázky. Poslední dvě otázky a jich tady ještě strašně moc. Um, no, já jsem ti říkala, že ti vybereš. No, já se snažím zodpovědět lidu prostě všechno, co chce. Um, Du, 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 du. Děkuju vám oběma za to, co děláte, ať je to láska navždy. Děkujeme. Jaké dny budete hrát medu, dám vám vědět včas. Hraju od 1. srpna. Jak to, že jste tak krásná a hubená a plná energie? Ježiš, to to jsi teda vybrala, a řekla ne. byste, prosím, víc o vaší meditaci. Tak to jsem si vybrala schválně. já to beru postupně. Já jo. Ne, já, já to, to fakt beru postupně. Prosím vás, tady to chci zbořit. To, hubená jsem proto, protože jsem tři měsíce v kuse. Houpala dítě pod řepem několik hodin denně. Před, když jsem přišla z porodnice, tak jsem hubená nebyla, ale během asi deseti dnů to šlo pryč. A úplně bych nepřála každému, to bych možná radši byla oplácaná. A myslím si, že žena po porodu má právo být oplácaná. A musím vám říct takovou zajímavou věc, protože já jsem hrozně zubla, když jsem začala žít s Matyášem. Myslím si, že to je taky psychosomatická věc. Já, já ji netýrám. <laughs> a chtěla bych říct, že když jsem byla v porodnici, tak ten můj porod byl opravdu hodně, hodně těžký a vypadala jsem po něm naprosto strašně a měla jsem i modřiny takový pod očima a měla jsem jednu nohu sloní a vypadala jsem prostě hrozně a nebylo tam zrcadlo. A Matyáš mi pořád říkal, že jsem krásná a já jsem mu to uvěřila. A když jsem se dostala konečně na nějaký normální pokoj asi za čtyři dny a viděla jsem se v zrcadle, tak jsem to vůbec nepochopila, jak vypadám, protože jsem si myslela, že vypadám normálně. A říkala jsem mu, prosím tě, ty mi říkáš, že jsem krásná a já vypadám takhle a takhle. A dokonce jsem se i vyfotila, abych měla ten důkaz, aby mi zase neříkal, že přeháním. A ta fotka je fakt odstrašující. A Mateáš mi řekl, ale pro mě jsi krásná. A podle mě to je prostě, bohužel, základ všeho. Protože když se tak cítíte, tak takový jste a ta krása. Vychází zevnitř. A plná energie? Věřte mi, že plná energie nejsem. <laughs> Takhle, já jsem. Od co bys řekl? Já jsem od přírody extrémně energetický člověk, ale teď jsem strašně vyčerpaná. Opravdu. si vás, Teresa, když už nemůže, tak ještě přidá většinu a pak úplně odpadne. <laughs> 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 to je pravda. A myslím si, že je hrozně um, vlastně že je strašně jednoduchý to soudit z toho Instagramu a mít z toho debku A já bych si hrozně přála, aby všechny maminky, které tohle poslouchají, nevěřily té iluzi. A věřte mi, já jsem v tom s váma, jsem úplně stejně normální matka s masnýma vlasama, nestíhající vařit, šílící z toho, že nemá uklizeno a nezvládám to všechno úplně stejně jako vy. Ale nejdůležitější, co potřebují ty uzlíčci, je láska a to jim láska a čas a to jim můžeme dát a je strašně důležitý nepromarnit ten čas prostě jinýma věcma. To je teďka takový tvé téma, viď? No, proč co myslíš? No ne, že o tom často mluvíš, o tom Instagramu. No, protože je mi líto, že mám pocit, že často mají ze mě ty ženy pocit, že um, já něco zvládám líp než oni a není to pravda. Tak bych ráda uh, to znormalizovala a vyvrátila, protože si myslím, že je to taková nebezpečná iluze, která ani není pravdivá. A nerada bych takhle působila, jako nějaká zvládající, přesně krásná, hubená, plná energie. Věřte mi, že Matyáš často vybírá tady velmi nároční momenty, terén. terén, přesně tak, stejně jako je to u vás doma. Strašně moc vám děkujeme. Nedošli jsme ani do půlky otázek. Jste naprosto skvělí. Uděláme asi druhý díl, protože by to byla škoda těch otázek nevyužít. A věřte tomu, Až doma zdíte svoje děti, že láska je. Čau? <laughs> Jsi tak šikovný.